skvělá. A jdeme najít kamarády. Zpívej se mnou. Už jsem tu, řídím tu raketu, letím vás zachránit a také ochránit. Neslyší nás. Zpívej hlasitěji. Už jsem tu, řídím tu raketu, letím vás zachránit a také ochránit. Už jsi tu, slyším tvou raketu, letíš nás zachránit a ochránit. Slyšeli nás? Vidíš, kde jsou? Kde? Ano, tamhle jsou. Leo, June, Quincy, tady jsme. Letíme vás zachránit. Skvěle. Přeletěla úplně všechny hory. Juhu! Skvělá práce, Annie! Bubliny letí mezi těmi skalami. Letí do úzké soutěsky. Ne! June, Quincy a Leo jsou mrtví!